Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o projednávání tzv. manželství pro všechny v poslanecké sněmovně, o tom, jak se nám zvrhl boj s dezinformacemi, o povinných odvodech či mobilizaci v souvislosti s válkou na Ukrajině. U ochrany spotřebitele se v tomto díle vrátím ke kyberzločincům, pak vám řeknu, že politicky nekorektní jsou údajně i zvířátka na dětském kolotoči a na konci to budou moje klasické rubriky. Jdeme na to. Než vám připomenu jako každý týden, že mi máte posílat tipy pro udílení řádu dvojího metru, znovu připomínám, že tady je bronzový, stříbrný a zlatý řád. Eh, tak vás chci jenom upozornit, že tady teďka tu nálepku nemám, protože mám půjčený počítač. On se mi minulý týden porouchal, takže jsem byl půl týdne bez notebooku, což byla pro mě docela eh, zásadní skoro bych řekl životní změna. Nekoukal jsem do počítače čtyři dny, takhle dlouho bez notebooku a bez počítače jsem nebyl ani na dovolené. Takže proto mám nový počítač, není tady ta nálepka, než bych to opustil, ale mám něco jiného, předpokládám a doufám, že už příští týden budu mít ten svůj obvyklý a tam uvidíte všechny nálepky, které tam patří. Takže znovu připomínám, posílejte mi svoje tipy na řád dvojího metru. No a minulý týden nemohu začít ničím jiným než projednávání manželství pro všechny, takzvaně pro všechny, ono to není pro všechny, a to vždycky opravuje, je to manželství pro stejnopohlavní páry. Jo, nevím, proč to pro všechny. Kdyby to bylo pro všechny, tak se to týká opravdu všech různých kombinací a různých počtů. Poslanecká sněmovna nakonec ve třetím čtení schválila eh, ten návrh s pozměňovacím návrhem Jiřího Navrátila a Heleny Válkové, které tedy pojmenovávají ten vztah nikoli manželství, ale partnerství ty páry si nebudou moc adoptovat děti, ale budou si moc ty děti osvojit a přiosvojit. Jestli budete chtít přesný detail toho návrhu, tady třeba odkaz na, na, článek, na novinkách, ale psalo se o tom docela dost. Tam těch pozměňovacích návrhů bylo více. Já jsem v té chvíli už nebyl v poslanecké sněmovně, mimochodem řešil jsem zrovna ten počítač s kodou náhod a byl jsem, byl jsem pryč. Já bych hlasoval jak pro tuhle, co to říkám férové, jak pro tenhle ten pozměňovací návrh, tak pravděpodobně i pro pozměňovací návrh Karla Háse, Zuzany Ožanové, nevím, kdo tam všechno byl podepsán, což byla jiná kombinace. Tady na tomhle místě bych chtěl říct, že tento návrh, to znamená narovnání práv, nepojmenování manželství, být tam není úplně všechno, co si asi ti stejnopohlavní páry představovali, tak to už tady mohlo být před pěti lety. Už před pěti lety mohla být narovnána ta práva, která se týkají od toho samotného k snědku, až po právo na informace, dědictví, to že, to, že vlastně ten samotný akt se může dít kdekoliv, před starostou a tak dále, jo, což, což u registrovaného partnerství nebylo možné. Tam to, tam to řešili matrikářky jenom na některých místech tam těch změn a narovnání práv je fakt jako spousta. Mohlo to být před pěti lety. Jo, já jsem s podobnou verzí přišel už tehdy. bohužel aktivisti se do mě pustili, takže jsem, takže jsem to jaksi nepředložil, protože oni mě obvinili, že tím, že tam dám, tak rozředím tu podporu pro manželství pro všechny. A tudíž by já byl jakoby výnik toho. Jo, nakonec pět let uplynulo a jsme vlastně tam kde já jsem to navrhoval. No nic, pro ten pozměňovací návrh nakonec zasoval 118 ze 171 poslanců napříč všemi kluby. Tak, tolik tedy první informace. Druhá se týká boje s dezinformacemi, jak jsem řekl. Tady máte článek, který je neuvěřitelný, který vyšel na Praha in, kde policie už v oblasti veřejného pořádku za prioritu kromě opatření v souvislosti s projevy rasismu a extremismu, má přidáno i sledování skupin s odlišnými ideovými postoji. Odlišnými ideovými postoji. Chápete to? To je jako co, to je kdo, jako kdo kritizuje Evropskou unii třeba, tak má jiný, má odlišný ideový postoj, nebo nechce zavíst euro. To taky je nějaký jakoby ideový jiný postoj. Tohle to vyšlo na Praha in, jak jsem řekl. A je to, jsou to priority krajského ředitelství policie Jihomoravského kraje pro rok 2024. Máte to tam vyžlucené v tom print screenu, v tom článku. To znamená, eh, politická a politická policie bude sledovat skupiny s odlišnými ideovými postoji. To, to, fakt by mě zajímalo v praxi, co tohle má znamenat. Ono to začíná tímhle s tím popisem a pak kdo ví, kde to skončí, kdy se to, kde se to zastaví. Takže já to budu dál sledovat, ale to je za mě něco, něco nepřijatelného, co vůbec nepatří, co nepatří do demokratické společnosti. Třetí taková věc, která se týká z minulého týdne, začíná se bavit o povinných odvodech, o tom, o tom mluvil náčelník generálního štábu. Tady článek o tom, že povinné odvody rozdělují Čechy, jenom 43% by s tím souhlasilo, 45% naopak by nesouhlasilo. Tady článek na seznam zprávy. Povinné odvody, a teď se o tom začala vést jako velká debata. Takže já jsem si našel pro vás text, který vlastně popisuje všechny ty termíny, s kterými se teďka budeme potkávat v této souvislosti. Mimochodem, i tohle možná patřilo do rubriky dvojí metr ve vztahu ke strašení. Jo, pamatujete, co se dělo v prezidentské kampani? Jo, teď je to rok, co je na hradě nový prezident. A jak byl Babiš obviněn, že straší válkou. Tak teďka tady vidíte, teď to tady lítá zleva zprava, a najednou to strašení válkou není. Takže první takový termín, s kterým se potkáte, administrativní odvody. Odvody jde o seznam lidí, kteří by v případě napadení země mohli jít sloužit, včetně pozic, na které by mohli nastoupit. Bývalý náčelník generálního štábu Jiří Šediv vysvětlil, že administrativní odvod není nic jiného, než že se daný muž nebo žena stotožní na příslušném úřadě nebo krajské vojenské zprávě a prověří se jejich zdravotní stav a vzdělání. To jsou tyhle administrativní odvody. Dobrovolné předurčení to je další takový termín jde o způsob, jak se občan může zapojit do armády, když pro něj není možné odjet na šestitýdenní výcvik armádních aktivních záloh nebo se rovnou stát profesionálním vojákem. Na rozdíl od administrativních odvodů, od přeturčení žádá sám jedinec, takže sám občan. Aktivní zálohy. Příslušníci aktivních záloh jsou v podstatě vojáci, ale zároveň mají civilní zaměstnání. Několik týdnů v roce se věnují vojenskému výcviku a zbylý čas se věnují své práci. Při orožení státu nebo za stavu jsou vojáci v aktivní záloze využívání k doplnění ozbrojených sil. Dále pomáhají třeba při živelní katastrofách. Braná povinnost. Branou povinností definuje zákon jako povinnost státního občana České republiky plnit úkoly ozbrojených sil České republiky. Zároveň povinnost podrobit se odvodnímu řízení, vykonávat vojenskou činu, činou službu a plnit další povinnosti stanovené tímto e, zákonem. Zjednodušeně řečeno, v případě ohrožení jsou všichni občané České Česka povinni zemi bránit, pokud dostanou povolávací rozkaz. Ten se doručuje nejméně 30 dnů před nástupem. Mobilizace. Mobilizace lidí, kteří mají branou povinnost, může být zahájena při ohrožení státu či válečném stavu. Ty může vyhlásit pouze parlament. Souhlasit musí nadpoloviční většina všech poslanců, nejenom přítomných, má a senátorů 101 a 41. Následně nařízení mobilizace svěřeno na návrh vlády do působnosti prezidenta republiky jako vrchního velitele ozbrojených sil. Tak, Tolik jako ve stručnosti, abyste věděli, když se s těmi termíny teďka budeme potkávat. Tady mě zaujal tweet profilu, který si říká Sambady, ve vztahu k té srozumitelnosti komunikace. Toho, o čem jsem teďka hovořil. Řehka, to je načelník generálního štábu. Potřebujeme odvody lidí pro armádu. Petr Fiala, to je premiér, o žádných odvodech neuvažujeme. Petr Pavel, to je prezident ty odvody podpořím. A Jana Černochová, ten ministrně obrany, mě o žádných odvodech nikdo nic neřekl. Já si myslím, že hezky v kostce komunikace této vlády. Poslední informace z této rubriky. Tady máte krásný graf, který vidíte přes země, jak vlastně Česká republika další země východní Evropy dohání ty staré původní země Evropské unie, ty západní, země západní Evropu. Eh, takže to je ekonomický vývoj těchto zemí k průměru Evropské unie. Je to vlastně HDP na hlavu v rámci parity kupní síly. My jsme ta modrá čára úplně nejvýš, takže my jsme začali, když to sledoval v roku 2000, někde nad 72 procenty. Nejvíc jsme byli 92, teď to jde trochu dolů, vidíte, na konci. Eh, naopak, Polsko či Maďarsko začalo kolem 50% a teď, směřuje, teď směřují stále nahoru. Co je na tom zajímavé je, když se podíváte na Slovensko. No, tak Slovensko od nás bylo docela vzdálené, my jsme měli nějakých 72, oni měli řekněme 52, pak se přiblížilo někdy kolem let 20 až 2012 a teďka zase klesá zpátky, ten rozdíl se zvětšuje. Jinými slovy, i tohle je odpověď na to, že to euro nepomáhá a nepomohlo Slovensku rychleji dohnat v ekonomické, z ekonomického hlediska, z, ekonomického, z hlediska ekonomického výkonu e, původní země Evropské unie. Jo? To euro nepomohlo. Naopak, teď se zase nezí nás doháněli a teď se naopak vzdalují. Jinými slovy, je to o něčem jiném. Určitě to není o zavedení eura. Pokud ano, tak by ta zelená linie, což je Slovensko, by už předhonila tu modrou nebo by ji dohnala. Jo? A teď se naopak ten rozdíl zvětšuje. Takže tolik by mohl k Evropské unii a také i k tomu, že od roku 2020 to klesá. Takže my místo bychom jsme doháněli ty původní země nebo západní Evropu, tak my naopak se teďka od nich vzdalujeme. Jo? Tohle co jsou zase čísla. Jo, to se nedá okecat. A my jdeme na ochranu spotřebitele. V této rubrice se dnes budu věnovat kyberzločincům a hromadným žalobám. Začnu eh, tím kyberzločinem. Tady zase další příklad: kdy muž z Karlovarska naletěl podvodníkům s kryptoměnou, tentokrát přišel o 200 korun Zaregistroval se přes nabízenou aplikaci, zase tam nějaká aplikace, poslal se osobní údaje, včetně ofocené občanky a cestovního pasu. To prostě to není možné. No. Vy pošlete někam cizímu člověku ofocenou občanku a cestovní pas? Neuvěřitelné. Přišel o 200 tisíc. Došlo k převodu kryptoměny do několika dalších kryptopeněženek po několika dnech. Přestala mobilní aplikace fungovat, a internetové stránky byly nedostupné. Prostě klasika. Nejdříve nalákali, potom přestali komunikovat. Prosím, znovu prosím, nic takového neposílejte, tohle takhle neobchodujte. Tohle to fakt takhle nefunguje. Jo, jsou to všechno finty. Já rozumím tomu, že to může být lákavé, ale takhle, takhle to opravdu nefunguje. S tím souvisí tady druhý článek o tom, že teď je trošičku, řekněme, pauza pro ty kyberšmejdy, kde vrchol byly samozřejmě Vánoce, že lidé jsou méně pozorní, to by se říct, nepozorní, přímo doslova, hodně hrajou roli emoce a podobně. Další kritické období, na které potřeba připravit, a já tady říkám dopředu, a banky se na to připravují údajně, jsou letní prázdniny, jo? kdy mohou zase nastat velké podvody v internetovým u připojení přes internetové bankovnictví ohledně placení karet, jo? protože roste, rostou právě tyhle platby v souvislosti s dovolenými a, a podobně. V období prázdných nejčastěji řešíme podvody s plativními kartami. Klienti s tím, jak si rezervují dovolenou, často platí nadstandardní platby, například si online půjčují i auto v zahraničí a podobně, říká šéf Bezpečnosti České spořitelny. A teďka zajímavá věc, já už jsem tady o tom hovořil z toho semináře, nejčastějším terčem nejsou seniori, jak by se dalo eh, předpokládat, ale ženy a středoškoláci, jo? Eh, takže v bezpečí vlastně není v zásadě nikdo průměrný věk teďka těch lidí, kteří, byli, kteří, jsou napadeni ohroženi, tak jsou internetoví uživatelé, to znamená pravidelní, pravidelní konzumenti těchto finančních bankovních služeb ve věku 36 až 44 let převažují ženy a středoškoláci. Jo? Tak pozor na to, jo? neznamená, že když nejste seniori, takže se vás to netýká. Jo? Těch se zase týkají jiné druhy podvodu. Jo? Takže opatrně, opatrně na to. Budu se k tomu, jak jsem řekl, vracet. Druhé druhá téma, druhý okruh, hromadné žaloby. Hromadné žaloby prošly v minulém týdnu poslanecké sněmovně druhým čtením. Já jsem tam načetl dva základní pozměňovací návrhy a měl, a měl jsem takové jedno varování. Jinak takový ten detail toho, o čem ty hromadné žaloby, hromadné řízení jsou, tak tomu se budu věnovat extra v nějakém dílu, až to projde ve třetím čtení. Já jsem se věnoval zejména odměňování, protože doposud to bylo navrženo, že ty hromadné žaloby, kde to může organizovat jenom nezisková spotřebitelská organizace, představte si pod tím třeba takový D-test, tak tam bylo 0 až 5 z té vysouzené částky, že může rozhodnout soud. Já navrhuji 0 až 25 a, a jsem rád, že jsem vyprovokoval debatu v koalici, která sama navrhla pozměnací návrh 0 až 16 Jo, protože to je furt lepší než těch 0 až 5. Protože samozřejmě tyhle organizace potřebují ty peníze na to sorganizování těch sporů, na marketingovou komunikaci. V momentě, kdy máme opt-in, ne opt-out, znamená třeba aktivně hledat ty spotřebitele, ty, ty poškozené, tak to všechno stojí peníze. To je první. Druhý pozměňovací návrh tam mám, a tam fakt nerozumím tomu, proč to tam je v tom vládním návrhu, že tyhle z ty spotřebitelské organizace, pokud mají právníka, to má někoho s právním vzděláním, nemusí být zastoupeni advokátem. Říkám já, v návrhu je, že musí být, já nevím proč. Jak říkám, zase budu to detestu, ten řeší desítky tisíc případů, poradenství, podnětů ročně, mají na to právníky, znají to, bych řekl, dokonale, nevím, proč by si na to musí najímat advokáty, a znova se tím zvyšují náklady. Jo, za mě je úplně zbytečné. Jsem zvědav, jak se k tomu koalice postaví. Za mě ale co je nejdůležitější, je taková věc, která by mohla zapadnout. Je to o účinnosti, o přechodném ustanovení. Totiž nově tam koalice dala pozměňovací návrh. Jo, nechápu proč, nebo chápu, ale je to za mě nepřijatelné, aby se přes hromadné žaloby dali řešit spory po 24. listopadu roku 2020. Kdy hromadné žaloby prošly Evropskou komisí, jako směrnice? A to já si říkám, to je úplně zbytečné. Proč? Proč? To znamená, že vlastně tím se zase ten náš právní řád jako zahltí, zkomplikuje. Protože když budete mít typický problém třeba IJP, tak všechnu škodu po tomto datumu budete moct řešit v rámci hromadných žalob a předtím to budete řešit. V rámci individuální žaloby. Tak místo, aby se to koncentrovalo do jednoho místa, zjednodušilo se to, proto je to, jsou to hromadné žaloby, tak se to zase zkomplikuje. Za mě tam musí platit jediné pravidlo promlčitelnost. Buď ten případ je promlčený nebo ne, tečka. Takhle to má být. A než to bude nějaké pevné datum, jo, to je za mě naprosto nepřijatelné a já budu prostě tepat koalici, aby, aby se o tomhle z tom hlasovalo zvlášť, aby to neprošlo. Tak, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. tak tomuhle tomu snad vůbec nebudete věřit. Ochráncům zvířat vadí kolotoče a vyzývají k ukončení jejich výroby. Jo? Nezisková organizace PETA, která se zasazuje o práva zvířat, vyzvala amerického výrobce kolotočů, aby přestal produkovat modely se zvířecími figurínami. Podle ochránců totiž zvířat to vybízí k jejich zneužívání. Ke zneužívání zvířat, jo? že dítě Jeden na kolotoči na koni. tak Organizace PETA, e, jí vadí ty kolotoče, jsou zvířecí figuríny, což podle přesvědčení organizace oslavuje vykořišťování zvířat. Děti se učí ho, hrou, a když je učíme respektu a soucitu ke všem živým a cítícím bytostem, tak tím můžeme přispět k vytvoření spravedlivějšího a milosrdnějšího světa. Takže kolotoče se zvířaty ne. No, <laughs> to je neuvěřitelný, to je neuvěřitelný. Já jsem tady při té příležitosti našel, že na Matějské pouti loni skončila atrakce v podobě koní a poníků. To je tenhle ten článek. Rodina Kočkových před několika lety oznámila, že od roku 2024, to je od letoška, již tuto atrakci pro návštěvníky vyřadí z nabídky, přestože všichni provozovatele mají povolení od státní veterinární zprávy. Takže takže to začalo tím, že nebudou koníci a poníci, pak nebudou ti vyrobení, ti umělí. Tak mě tak napadá, že když už jsem teda tady to zmínil, tak třeba rodina kočkových tímto tempem a v tomto trendu by se za chvilku bude bát aktivistů, aby nemohli podnikat, protože mají zvířecí příjmení. Jo, tak bacha na to, čímž to zdravím svého kolegu Roberta Králíčka, který taky asi bude mít za chvilku tímhle tempem problém. Tak, tak tolik politická šílená hyperkorektnost, tam jedeme na dvojí metr. V souvislosti s dvojím metrem se mi dostala do ruky zajímavá korespondence, která se týká výjezdu ministra vnitra Víta Kušana a pokrytí tohoto, těchto výjezdů a těch jeho diskusí v hospodách ze strany České televize. Je to docela zajímavé. Oni nejen, že to vlastně jakoby pokrývají, jakoby tu, tu událost opakovaně, ale oni vlastně i e, jakoby dělají e, rozhovory s místními novináři, kteří to pokrývají pro ty místní občany. O to, mě, to mě fakt jako zaujalo. Teď vám ukážu tu korespondenci. Docela mě zajímalo, jestli takhle Česká televize bude pokrývat i diskuse jiných politiků a jestli tímhle tím způsobem bude vlastně, jak to říct, jako že Česká televize kontrolovat i jiná média, jak oni pokrývají tu samotnou událost. Tak tady je nějaký mail. Dobrý den, jak se vám daří? pondělí 12. února budu v Mostě natáčet průběh diskuse ministra vnitra víte Rakušana v restauraci Severka. Pokud budete téma pokrývat, nebylo by možné se před akcí prosím potkat s některým z vašich redaktorů, kdo tam bude natáčet krátký rozhovor o tom, jak se na akci připravoval a co si vůbec myslí o tomto formátu. Editor České televize a píše to, píše to do redakce Homer Live. No, tady je zajímavá i ta odpověď šéf redaktorky Homer Live. Jsme překvapeni, čemu vděčíme za zájem reportéra České televize o práci naší redakce v souvislosti s návštěvou pana Rakušana. Zajímalo by nás, zase stejnou péči se Česká televize bude za koncesionářské poplatky veřejnosti vyváženě a transparentně věnovat i spanilým jízdám ostatních politiků, například pan Babiše, Okamury, Rajchla a podobně. Sice o tom silně pochybuji, nicméně mohu se mýlit. Ovšem s ohledem na trend, kterým se Česká televize v poslední době ubírá, pravděpodobně asi ne. Tak, a tak dále a tak dále. A na konci vlastně, že s tou laskavou pobídku pro další tendenční reportáž, kterým se v svědky zdvořile odmítáme ten rozhovor. Odmítáme rozhovor o tom, o čem oni povedou tu, tu, medializaci té události. Tak to je docela zajímavá věc, která se mi dostala, která se mi dostala do ruky. Opravdu bude dobré sledovat, jakým způsobem Česká televize bude tu věc pokrývat, když to budou dělat i jiní politici. A potom nejen, že pokrývat, tam nejde o ten prostor, ale charakterově, jakým způsobem se na to budou nahlížet. Druhý dvojí metr mi přišel od vás, týká se stanu, to máte dokonce i vizualizovaně, tady vidíte stočený ten krejčovský metr, nad tím název nebo nadpis dvojí metr. Když se v MHD objevil neuměle nakreslený obrázek Šibenice s nápisem Pekarova, minister vnitra okamžitě přispěchal s prohlášením, že takovýto projev nenávistí nebude tolerovat. Když řadoví policisté podle rozkazu navštívili meeting Andreje Babiše a tam zadrželi mladíka, který se pokoušel ukrát zvukovou aparaturu, minister vnitra ještě je před zahájením vyšetřování, ještě před zahájením vyšetřování, o to tady jde, na svůj profil připnul tweet, kde těmto policistům vyhrožovala přísným potrestáním a tak dále a tak dále. Jsem rád, že si všímáte toho, toho dvojího metru. U té šibenice bych připomněl, že když se ty šibenici objevily teď na tom náměstí, tak opravdu se říkalo, že se dokonce bude měnit zákon a tak dále. Když se objevovaly předtím, to znamená v momentě, kdy pěti koalice byla v opozici, tak neříkám, že by to někdo oslavoval, jo? To, to, to neříkám, ale že by to mělo takové to odsouzení, ne, já jsem spíš zaznamenal něco ve smyslu, kdo se vítr sklízí bouři a podobně. Takže jsem rád, že ten dvojí metr se tímhle tím způsobem šíří tak, že si toho všímáte, posíláte to, rozšiřujete na sociálních sítích a je to dobře, protože možná, že tím upozorňováním na dvojí metr, eh, tak ho bude méně a méně paradoxně. A já budu, já budu jedině rád. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A tenhle ten je opravdu zajímavý. Nevšední. Překvapivý. Mě teda překvapuje naivita a já bych řekl jako povrchnost toho, co vám teďka přečtu. Miloslav Kalenský napsal na X. Já furt nechápu, kde se vzala tahle nenávist k vládě. Krizí už jsme prošli několik. A tahle mi z nich nepřišla nejhorší. Na vlády se nadávalo vždy, ale takovou nenávist nepamatuju. Myslím, že je to tou trolí farmou, která ji rozmíchává a pak i opozicí. To, to, si fakt dělá už srandu, oni jsou opravdu úplně mimo. Tak za prvé, ta, na tuhle vládu nadávají úplně všichni podobně jako na ty předchozí. Naopak, kdykoliv se někdo sejde a vy to víte, nějaká demonstrace, protest, tak naopak tahle vláda má vždycky zastání toho mainstreamu že se sešli dezoláti, že se sešli pro ruské síly, jo, vždycky se to jako nějak diskvalifikuje. Takže má jakoby velké zastání tahle ta vláda. Jo? Ale když se podíváte, co naopak dělá, dělají vládní politici, co dělají jejich fanoušci, příznivci pěti koalice, s opozicí, s neparlamentními stranami, to, to je, to je náviz, protože vždycky to vychází od toho silnějšího, pak je to nějaká obrana od toho slabšího. Ten, kdo vládne, se má zpovídat. To, to, to je úplně nepochopení, úplně ve slonoví věži. Některý jakoby, lidi žijou zejména na x na Twitteru. Já říkám, no tak. Já jsem pár vteřin hledal. Pak pár vteřin. Tak se podívejte, jo. Když tady mluví Miloslav Kalenský o nenávisti, kde se vzala, jo, tak se podívejte. Bany Bank napsal mně Přikup si 35 cm a možná tě začnu brát vážně prcku ukřivděná. To najdete za pár minut. Jo, to je v pořádku asi, že jo? A já jsem v opozici. Jo, já nejsem ten, co má spovídat, co má moc, vliv tady měnit ty věci, co má mít tu odpovědnost. Jo, podívejte se. Tady, na Babiše. Jo, jak se dělají ty výjezdy, když už jsme u těch výjezdů, mluvil jsem o výjezdu Víta Rakušana, i stínová vláda dělá výjezdy, nejsou tak pokryté, jasně, protože jsme v opozici. Podívejte se, tady Michal Urban. Estebák má přijet se svými stínovými havrany ve čtvrtek 7. prosince v 16.30 do Brna na Zelňák. Připravte mu Brňáci, antibabišovci, přiměřené uvítání. Babiše zlo, a teď se podívejte na ten obrázek. Podívejte se na ten obrázek. Ze záhrobí pozdravuje Adolf Hitler. Benito Mussolini, jako, a ten tl, neuvěřitelný. Takže tohle je ta realita, taky každodenní. A tady si někdo stěžuje, fňuká, že si někdo dovolí kritizovat vládu. Jo? To je neuvě, neuvěřitelný. Takže se nedivte, tohle je opravdu teda tweet. Nebo tweet jako tweet týdne z 29. února. No a než se rozloučím, protože to je permanentně o té kritice, jak vidíte, jo, že vlastně v zásadě neexistuje situaci, kdyby někdo z příznivců pěti koalice uznal, že my jako opozice můžeme kritizovat, máme právo kritizovat, aby se oni vlastně soustředili na ten obsah, ne na nás, jo, na to, o čem mluvíme. Tak tady... Mi přišlo, já to tady celou dobu tlačím před sebou. Teď se to krásně hodí, nazval bych to kritika za každou cenu. Tady vidíte obrázek dvou lidí v různých polohách a jejich osel. Tak v momentě, kdy jsou oni oba dva na tom oslu, tak ti dva chytrolíni, to jsou, to bych mohl říct, to jsou takový ti na tom, na tom Xku. Bezcitní lidé, dva na jednom oslu, chudák zvířátko. Když je na tom oslu ten muž a ta žena jde bokem, tak sprosták sám si jede na oslu a žena musí jít pěšky. Když naopak je ona na tom oslu a ten muž jde vedle, pod pantoflák žena se veze a on za ní musí chodit pěšky. No a poslední varianta, když ani jeden z nich není na tom oslu, hloupí lidé mají osla a stejně chodí pěšky, když by je mohl svést. No, přesně takhle to funguje. Ať my uděláme cokoliv, tak vždycky my chytneme tu kritiku a v zásadě pro určitou sortu, já doufám, že je menší a menší, taková zapouzdřená sorta fanoušků, nekritických fanoušků pěti koalice, ať my uděláme cokoliv, tak oni budou tuhle vládu bránit a budou vytahovat pravě kdo ví co. Tak, tím bych se s váma pro tentokrát rozloučil. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, Nemusí to být černobílé a opět se s váma těším příští týden. Doufám, že už se svým notebookem.